Takže dobrý den, jsme tady na Slovensku, po dlouhé době zase přijeli jsme s Vojtou Švarcem zkontrolovat tady Lukáše Krajčíka sedici, jestli tady neprovádí nějaký nesmysly. Od té doby, co jsme tady byli minule, tak tady nic neprováděl, protože mu tady prakticky celý pátý měsíc jenom pršelo. Kolik tě napršelo? 140 mm. 140 mm. No, ale takže experimentálně jsme zjistili, že je to 100x lepší než jakákoliv chemie. Je to divný, ale je to tak. Stojíme tady v té maďarské pšenici tvrdej, jaká je Julidur. Julidur. Jsou tady už natočený dvě videa, takže se můžete kouknout vlastně do minulosti toho porostu. Ten porost byl nejprve strašně mizerný, pak se extrémně zlepšil. A tady jako teď je to nejhezčí porost pšenice tvrdý, teda co tady máš asi na farmě, že? Určitě ano. A můžeme si všimnout, jak je v tom prvom vstupe úplně na začátku. Jsem hovoril, že jsem si ho vybral kvůli tomu produktivnému klasu a to se tu prakticky celé potvrdilo, čo já držím klas, tak má nějakých 12, tento dokonce až 14 rád a má nějaké 3 až 4 zrnka v klase. Jediný problém, čo je tu v tomto, jak tu napršalo a nevedeli my sme fakt naozaj nič robiť tu, tak máme tu strašne veľa mučnatky, padlí a trošku to tu trpí na choroby, ale myslím si, že už to nejak dotiahne tá. No, trpí to na choroby ako každá tvrdá pšenice. Tady i přesto akorát tady ty ideální podmínky pro vznik chorob, že jo, hustý porost, vlhko, teplo, to si budeme povídat, bez chemie. I přesto, že se tady dával fempropidin, který by měl padlí relativně slušně brát, tak přesto se tady tlačí padlí až do klasu, takže to je tady jediný kosmetický problém. Doufejme, že bude jenom kosmetický, že nebude snižovat výnos, ale ta hustota je tady obrovská, ty klasy opravdu nádherný, takže jsem zvědavý, jaký číslo nám tady nahlásíš. No, ano, to já jsem sám zvědavý, že jak to dopracujeme, ale myslím si, že už to nějak dotiahne, jakože ta choroba určitě ty spodné, ty menší klasky napadne a postihne trošku ten výnos, ale myslím si, že to bude dobré. Zatím to vypadá to skvěle. Zatím třeba dneska, zatím jsme tady na třetí tvý odrůdě, tak tohle vypadá rozhodně nejlíp. Jako. A to minimálně o 30% nejlíp. To určitě. Takže souhlasím. Všem doporučujem 140 mm a maďarskou odrůdu. To je všechno, mějte se zatím.